Jmenuji se Helena Metková, narodila jsem se jako Helena Cinibulková 10. února roku 1946. K hudbě mě vedli už od malička, protože oba rodiče byli učitelé, hudby si neobyčejně vážili, milovali ji a od 6 let jsme se obě učili hrát na hudební nástroj, já na klavír a moje sestra na housle. A když jsem se v 8. třídě musela rozhodnout, co budu dělat, tak jsem se přihlásila, protože jsem právě hrála na ten klavír, na konzervatoř. Šla jsem se ukázat jednomu významnému českému pianistovi, ten se jmenoval Ivan Moravec. Ten pan profesor Ivan Moravec měl přítele a ten se jmenoval Ivan Medek. A pak jednoho letního dne jsme slyšeli z rádia, že přijeli Rusové, že nás obsadili, že jsou v Praze tanky. A věděla jsem najednou, co mám dělat. V tu chvíli jsem vzala tašku a šla jsem koupit chleba. Protože člověk uvažuje, bude válka a skutečně už tam stála fronta na ten chleba. A pak jsme seděli od rána do večera u rozhlasu, protože poprvé v životě z rozhlasu říkali pravdu. No a čas plynul, já jsem studovala a také Metkovi děti, Ivan měl 3 děti, ty byly skoro mého věku, tak jsme všichni rostli a stárli a já jsem učila na konzervatoři v Plzně, jezdila jsem autobusem sem a tam. No a říkala jsem si, ještě budu 30 let jezdit do Plzně a potom půjdu do penze. A dopadlo to úplně jinak. Signatáři Charty 77 byli osobně postiženi a jedním z nich byl Ivan Medek. A proti těmhle chartistům nastal tvrdý postih. Kontrolovali je, předvolávali je k výslechům, chtěli jim prostě život znemožnit. Takže on se rozhodl k emigraci. Tehdy nebyl ještě můj muž. Ale když řekl, že odjet, tak jsme nevěděli, jestli se ještě někdy uvidíme. Já jsem měla spolužačku, ta mi poslala pozvání, abych přijela za ní na návštěvu o Vánocích do Německa. Tak jsem to řekla svým rodičům, že bych ráda jela za ní do Německa se podívat na ty Vánoce a že tedy zkusím, jestli dostanu výjezdní doložku. Ale skutečně člověk nevěděl, co bude. A věděla jsem, že na Štěpána o Vánocích roku 78 pojedu do Německa navštívit japonskou přítelkyni. Všichni mysleli, že se na Silvestra vrátím. Přijela jsem do Německa. A Ivan Medek tam v tu dobu byl. Setkali jsme se v Mnichově, vzali jsme se ve Vídni a byl to začátek nového života. Úplný začátek, z nuly. Já jsem měla jenom to, co bylo v tom malém kufříku, se kterým jsem přijela, když jsem říkala, že jedu navštívit kamarádku do Německa. Já jsem poznala, co to je být uprchlík. Chodit po ulici a když začnete lidem závidět, že mají práci. Když jim začnete opravdu závidět, že jdou ráno do práce. Já jsem naštěstí dostala místo zase ve svém povolání, mohla jsem učit na hudební škole a na konzervatoři města Vídně. Až do roku 1993, kdy zavolal do našeho vídeňského bytu pan prezident Havel, jestli by Ivan nenastoupil u něho na hradě v kanceláři prezidenta. Já jsem zůstala ve Vídni, protože další začátek v Praze byla zase znovu nula. A my jsme se v roce 2003 definitivně přestěhovali z Vídně, protože můj muž byl nemocen a bylo třeba, abychom byli spolu. A když jsem potom se přestěhovala sem a starala jsem se o svého muže, tak jsem mu jednou říkala, že můj největší sen by byl, kdybych směla překládat. On povídal tehdy, nikdy překládat nebudeš, protože to dělají vzdělaní a chudí lidé a ty jim nebudeš brát chleba. Tak já jsem si řekla, dobře, tak jim nebudu brát chleba a napsala jsem do jednoho časopisu, že bych pro ně překládala ráda zadarmo. Můj muž tehdy
těch letech napsal knížku vzpomínek, která se jmenuje Děkuju, mám se výborně, kde vypráví o svém životě a v té knížce napsal, na Letné jsem se narodil, na Letné taky umřu. A jak řekl, tak udělal. Jsem vděčná za to, že to všechno takhle dopadlo. Že jsem mohla být užitečná, aspoň trochu, že jsem mohla být užitečná svému muži, že mám krásné povolání, spoustu výborných přátel. Takže od rána do večera děkuji. Mám se výborně.